Dobrý večer. Tak mně se to bude hodnotit dneska dobře samozřejmě, protože jsme vyhráli 3-0 a myslím si, že to byl potom vlastně pro nás docela takový jako, nechci říct pohodový, ale jako klidný zápas. Myslím si, že první 10 minut jsme nehráli dobře, to Teplice do toho utkání vstoupil líp, byli aktivnější, tam vlastně Hany vytáhl tu jednu střelu a to jsme hráli zbytečně komplikovaně, nedobírali jsme ani druhý míče, nehráli jsme tak, jak jsme chtěli za obranu, ale nicméně ta první situace, kterou jsme vlastně provedli dobře, ten Polidarův pas na Chramostu a jeho geniální řešení vlastně nám v tom zápase pomohlo, dostali jsme se do vedení a díky tomu jsme mohli hrát vlastně tak, jak jsme chtěli. To znamená, že Teplice museli hrát dopředu, museli mít tu obranu vejš a my jsme chtěli hrát do kolma za obranu, do náběhu a to se nám dařilo. Vlastně v té první půli jsme tam měli ještě dvě gólovky před tím druhým gólem, kdy jsme to dobře nevyřešili, ale Gemu to chytil gólman. Nicméně ten druhý gól jsme přidali, takže jsme odskočili, no a de facto vlastně hned po půli, kdy ty Teplice ještě měly šanci třeba se nadechnout, tak po chybě gólmana jsme střelili tu třetí branku a tím jsme to utkání definitivně rozhodli, takže pak už to bylo jenom o tom dobře to dohrát. Myslím si, že po tom vystřídání jsme tam už ty situace tak dobře neřešili, hlavně Benny s tou svojí rychlostí a kvalitou bych si představoval třeba, že se ještě dokáže dostat do nějaký další gólovky, že to jednou vyřešíme, ale bohužel to už se nám potom moc nedařilo, takže další góly jsme nepřidali, jsem rád, že jsme udrželi znova nulu, tady na konci vlastně Dan Souček dobře to tam zavřel před brankovou čarou, takže ta poctivost nám zůstala a přinesla nám vlastně další nulu vzadu a dali jsme dneska i 3 góly, takže z tohohle pohledu to bylo zasloužený a jasný vítězství pro nás, čeho si vážíme. Dobrý den, trenér, gratuluju k výhře, která pokud tedy statistice nelžou, tak je pro vás stále taková. To byl Liberec. Myslím, že lžou. Jestli... Já jsem si říkal, že to nějaká druhá stovka. Tak nic, tak se zeptám na výkon Matěje Polidara, který vlastně je brankář. Hrál velmi dobře, tak to je asi výkon, který si od něj představili. Jo, tak to řekl za mě, jsem za to rád, protože ty poslední dvě utkání vlastně tam plno věcí nevyřešil dobře, hlavně v tom finále, že jo, ať už ze Slaví tady vlastně to přečíslení, nebo v Olomouci vlastně tu velkou gólovku, kterou měl, kdy mu přihrával Honza Chramosta, takže tam jsme trošku přemýšleli, on byl trošku jako psychicky dole, ale chtěli jsme ho dneska podržet a jsem rád, že jsem to udělal, protože ten výkon byl dobrý a byl dneska i efektivní. Dneska to Honzovi Chramostovi vrátil, zase bavit, ale zeptám se na to řešení, které se vás trochu překvapilo a jestli třeba už jako má Honza podle vás v hlavě ten klub ligových kanonýrů, kde to bylo 96. Tak já myslím, že se teď o tom jako baví, nebo mluví pořád, takže to určitě v hlavě má. Viděl jsem i nějaký rozhovor, který dělal, takže se ho na to ty lidi i ptají. Já jsem dneska na to odpovídal v tom smyslu, že pokud bude zdravý a bude hrávat, tak si myslím, že to nemusí trvat dlouho a že doufám, že se toho dožiju tady i já třeba. Ale u něj je to otázka opravdu zdraví, ne formy. Prostě on tu kvalitu v tom zakončení má na standardní, kdyby neměl, tak tolik gólů nedal. A i dneska prostě to řešení prostě bylo okamžitý, včasný, přesný, geniální, no, za mě. Dneska Eduardo Nardini, první se stavit, kdo se zastoupil Sebastián Nedlu, tak ukázal ten svůj potenciál, protože hrál velmi dobře. Jo, já jsem rád, že to zvládl, protože jak říkáte, hrál po prvního základu, což není jednoduchý. On to měl ještě o to komplikovanější, že vlastně minulý týden tady nebyl, protože se mu narodila dcera v Brazílii, takže cestoval do Brazílie a vracel se. Ale já jsem mu říkal, že o to jako může být uvolněnější, klidnější, že už to má tohleto za sebou manželka a že se to určitě projeví na tom výkonu, takže jsem rád, že se to potvrdilo a i on vlastně dal gól hned, takže jsme za to rádi, protože vidíme, že on opravdu jako plno věcí má na standardních. Ještě za mě jedna, vy už jste zmínil tu defenzivu, jste gól, druhá nejlepší defenziva po Slávě v lize. Tak jak velký podíl na tom má dvojice Tekijašky Martinec, která zase dneska jako vlastně toho bude neschybná. Tak já myslím, že na tom mají podíl velký, stejně ale jako i ostatní, protože ono se hodně zmiňují tyhle dva, ale já jsem spokojený s Martinem Cedidlou, který hraje přes nohu, ale hraje velmi dobře taky, takže myslím si, že na tom trojlízku plus na brankaři Hanušovi prostě tam to a tím stojí a všichni podávají velmi dobrý výkony, myslím si, že si to sedlo a jsme za to samozřejmě rádi. Ale zase je potřeba samozřejmě i ta práce těch dalších hráčů a začíná to už od útočníků. Si fanoušci ještě neměl moc šanci vidět, tak jak byste ho představil, jak je to takový ten Brazilec spíš samba, nebo je to takový spíš ten
dříč, se kterým ta hra bojí. No, není to dříž, kterým ta hra bolí, je to spíš technický hráč. Já jsem říkal, už jsem měl to ptali vlastně novináři, když přicházel, a já jsem říkal, že mi trošku připomíná Pavla Horváta. Jo, má geniální levou, vidí balon na 40 metrů, vidí pronikový přihrávky, možná není tak dynamický, nebo nemá takovou rychlost jako pohybu, což Pavel taky neměl, ale o to možná někde rychlejší tou myšlenkou. Takže v tomhle tomu je dost podobné, má výbornou střelu za vápnem levou nohou, takže něco z toho už ukázal, něco věřím, že ještě je ukáže. Ještě na to navážu, vlastně to současně ta základní sestava má docela jasnou tvář, jste to už naznačil, že v tom prostřídání ta třeba došla trošku dolů, tak není tohle jako jedna z těch malé věcí, co vás zatím emoci trošku trápí, že ten tlak z té lavičky na tu základní sestavu není tak silný? Já bych neřekl, že to takhle je, jako plno střídání se nám povedlo a ty hráči tomu pomohli. Dneska nebyli efektivní, třeba šel tam vlastně teda Krůda s Benem Kanakimanou vlastně za ty dva útočníky a jako nebyli efektivní, ale nebezpeční si myslím, že byli, takže nám chyběl Puškáč dneska, vlastně zranil se i Holí, takže vlastně to jsou dva jako útoční hráči, tak to si myslím, že je víc týmu, kdyby vypadli dva z toho základu, že to na nich znát bude, tak já jsem rád, že i přesto jsme dneska ty tři branky střelili a že to dneska zase jako ve výsledku znát nebylo, no. Nadního, jak je toho bude složitý vlastně se rád dostala do té sestavy, když vlastně nebyla Beran, kdo teď hrál v fantastický formě, Beran dneska zase skvělý. A vlastně ta tomhle ta záložní řada jasná, tak musí právě čekat na tu šanci třeba skrze takové jen karetní dres nebo zradí. Tak furt je lepší, když máme ty varianty, že víme, že když někdo vypadne, že tam může jenom naskočit a není to tolik vidět, tak samozřejmě je to o výkone, když ty, co hrajou, budou hrát dobře, tak ty další musí čekat na svoji šanci a ukázat, že jsou lepší, prostě takhle to funguje a já jsem rád, že na některých těch postech si myslím, že ta konkurence tady je, někde třeba je trošku nižší, ale o tom víme, tak já jsem rád, že ani ty hráči zatím moc nevypadávají, že vlastně se dá ta základní sestava nebo to, co funguje, držet a z toho prostě vycházet, takže já doufám, že to takhle vydrží i dál, no. Nebo aspoň do konce toho podzimu. Já se ještě zeptám na dvojici Kanakimana a Legi. Když tam vlastně nasadíte jednoho, tak pravidelně ho střídáte za druhého. Tak jak vlastně vypadá ten rozhodovací proces, koho vlastně nasadíte na toho daného soupeře? No tak oni jsou každý trošku jiný, takže za začátku hrával Alex vlastně těch prvních pět kol, protože vypadal dobře v přípravě, byl herní, Benny za začátku tak dobře moc nevypadal, ale zase je to prostě absolutně náběhový, rychlostní typ hráče. Alex je, bych řekl, že jako víc jako kreativní, že chce víc hrát, cít víc přes hráče jeden na jednoho, takže do některých zápasů se víc hodí ten, do druhého se jiný, ale spíš jsme vycházeli z té aktuální formy jako jejich, jako ty první zápasy těch prvních pět kol, myslím, že hrál Alex. Benny dvakrát tam šel jako střídající, řekl si o to, aby prostě byl v základu, když tam naskočil, tak to okamžitě využil, že byl naším jako skoro nejnebezpečnějším hráčem, dali nějaký góly, takže hrál zase on třeba těch 6-7 zápasů, ale myslím si, že už na ně taky trošku dolehla ta únava, protože on v obě repre pauzy vlastně cestuje do Afriky, hraje tam dva zápasy za národák, takže prostě bylo logický, že tu úroveň si nemůže udržet celý podzim, navíc je to sprinter, takže pokud on prostě nemá takovou tu šťávu, tak potom je třeba poloviční, takže trošku řekl, že tyhle ty zápasy zají ze Slaví a v Olomouci úplně nebyly jako v topu, takže taky je dobrý, aby si trošku odpočinul a věřím zase, že i tu hlavu trošku uvolní, jako odpočine a přijde s čistým štítem, zase tomu pomůže jako ten žolík, no, takže uvidíme, jak to bude příště. No. Já to ještě navážím, na tom Alexovi, že třeba zlepšil práci směrem dozadu, protože na něj nevidět, že je to jako nadstandardní fotbalista, že je technicky skvěle vybavený, ale třeba v minulosti ani tolik šancí nedostával, i když teda ještě nebyl vy. Tak asi bych předpokládal, že to bylo kvůli tomu, že třeba tohle řešit. Tak já si myslím, že to samozřejmě defenzivu s nima řešíme pořád, protože to je pro ně španělská vesnice. A zase říkám jim prostě v momentě, kdy uděláš něco na standardního dopředu, tak ti odpustím něco dozadu. Jako prostě, ale jakmile tam nebudou prostě ty body nebo ty asistence nebo ty vytváření šancí dopředu, tak prostě musíš pracovat dozadu a to prostě jako nejde. Ale myslím si, že obou dvou prostě vyhovuje spíš ten systém nebo ten styl fotbalu, který hrajeme. Prostě pokud budeme hrát dlouhý balony do soubojů, no tak oni tam budou asi zbyteční. Že jo? Takže z tohle toho pohledu prostě předtím třeba tolik šancí nedostávali do tohohle toho fotbalu, o který se teď snažíme my, tak si myslím, že se hodí víc, no. Tak
Puškáč vlastně včera i zkoušel trošku trénovat, jako nebylo to úplně, že by to nešlo, ale nebylo to stoprocentní, takže máme před sebou anglický týden, tak jsme ho dneska chtěli pošetřit, aby prostě byl stoprocentní. Černák už vlastně má za sebou nějakou, nevím, dvou, tří měsíční prostě léčbu, která už je vlastně taky na konci a už je v tréninku, takže je možný, že už třeba příští týden ho vypustíme do nějakého části zápasu, uvidíme, jestli za Bčko, nebo prostě jestli s náma třeba někde na chvilku, a chceme mu prostě dávat jakoby víc a víc, aby po té reprepauze už byl stoprocentní. A Suchan má, myslím, v pondělí závěrečný testy nějaký jako toho svalu, v jakým je stavu, a podle toho by to taky už mohlo být tak, že po té reprepauze by mohl být zdravý. No určitě, od zvířka jsme umělce. To je velká, tenhle čas, jakoby je to velké. Tak co máme informace, tak tam hřiště, vlastně to travnatý je jako ve špatném stavu, hodně ve špatném, takže zase z tohoto pohledu, když to řeknu, já radši budu hrát na umělce, aby to byl fotbal, a ne aby to byla prostě bouchaná, takže tam jsou vlastně obě dvě hřiště k dispozici, takže to, že se to hraje na umělce, bereme jako fakt a budeme se snažit na to připravit.